A hele, zpravodajství města Hranic, to mám rád, to ne? Jo, to bude zase ta debilní reklama. Kterou myslíš, Gastratyp? Jo, jasně, no. Standa z Archy, to už. Prosím tě, on je nadýchaný, ale je super. Asi úhel pohledu. Aha, všem pozor. Chceme popřát pohodové a klidné Vánoce. To je úplně někdo jiný. Přichází ten střílí. Tome, stop, stop, ne, takhle ne. Běž, ticho, ticho, ticho. Dynamika, ale není to přesný, rytmika. Já už chápu. Vyhodili z toho ochotnického divadla. Tak, dívej. Šťastné a veselé Vánoce, šťastný nový rok. Spoustu dárečků vám přeje tým Tiskárny Restaurant, Hotelu Centrum i Archa Restaurace. Přejeme, ať máte spoustu hezkých zážitků v našich podnicích a ať se vám u nás líbí. Šťastný nový rok 2023. To jsem měl říct já. Co to řekni? Tady, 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 jsou trapní, ale aspoň si umím věc, tak musím se to. Jo, mě to baví, jsou super, mega, dobrý, kluci. Centrum. Provozní rozpočet města Hranice pro rok 2023. Cenu města obdrží pětice osobností. První sněhová nadílka v Hranicích. Parkování před kolosem dozná změn. Kino z Brašov hostilo předpremiéru nové pohádky. Dobrý den, vítám vás u předposledního hranického zpravodajství tohoto roku. Návrh provozního rozpočtu města Hranice pro rok 2023 je schválen. Na svém posledním letošním jednání jej posvětili hraničtí zastupitelé. Zastupitelstvo na svém jednání dne 15. prosince schválilo provozní rozpočet na rok 2023. Provozní rozpočet je na straně příjmů ve výši 427 milionů korun a na straně výdajů 412 milionů korun. Rozdíl mezi příjmy a výdaji je tedy 15 milionů korun, které budou použity v únoru roku 2023 při první změně rozpočtu na investiční akce. Ta částka je opravdu malá, 15 milionů korun, proto čekáme, jak dopadne výsledek hospodaření roku 2022, kde očekáváme, že budeme mít k dispozici dalších 50 milionů korun právě na investice roku 2023. Provozní rozpočet roku 2023 nabyl proti předchozímu roku na straně příjmů 65 milionů korun, což je opravdu velká částka. A je to díky velké inflaci, kdy dostáváme velké příjmy z daní. Bohužel na straně výdajů došlo ještě k většímu navýšení, a to o 75 milionů korun. A to díky vysoké inflaci opět, ale taky velkému zvýšení energií a také díky zvýšení zákonnému mzdovému nárůstu. Toto zastupitelstvo také schválilo střednědobý plán rozpočtu pro roky 2024 a 2025. Tento střednědobý plán se musí schvalovat na základě zákona o rozpočtových pravidlech. Po jednání zastupitelstva už je jasno také o letošních držitelích ceny města Hranice. Těch bude tentokrát dokonce pět. Zastupitelstvo města na svém posledním jednání odsouhlasilo pět nominací na cenu města za rok 2022. V tomto případě jsme se rozhodli ocenit pět významných osobností, které jsou spjaty s veřejným životem a společenským děním v Hranicích. K původním čtyřem nominacím přibyla po diskuzi nakonec pátá nominace. Toto ocenění získal pan Radovan Langer in memoriam.
velmi významná osobnost jak pedagogického, tak veřejného, společenského, výtvarného života v Hranicích. Kromě pana Langra toto ocenění získali pan Jakubec, pan Sanetřík, pan Petr Krejčířík a také pan Vlastimil Mach. Všech těchto pět osobností se významným způsobem zapsalo do dění v Hranicích a dlouhodobě vykonávali a vykonávají svou činnost, tak zná je většina občanů našeho města a jsou známi i za hranicemi našeho města. V noci z 11. na 12. prosince napadla v Hranicích první větší várka sněhu, což bylo pochopitelně znát i na cestách a chodnících. Společnost Ecolte se tak do úklidu sněhu pustila hned v brzkých ranních hodinách. Na letošní zimní období jsme se připravili 100 tunami soli, které nakládáme do našich sypačů. Aktuálně v ulicích máme veškerou techniku a všechny naše lidi z střediska zeleně a střediska komunikací a dopravy. Dohromady je to kolem 30 lidí. Jezdí 4 traktory, 2 malotraktory a 3 multikáry, všechny s radlicí. Snažíme se v nejbližším čase uvést ulice do stavu mokrého a nezasněženého. Chodníky odmetáme a lidem se snažíme prostředí upravit tak, aby neklouzali a nespůsobili si nějaká zbytečná zranění. Priority v údržbě jsou samozřejmě stanoveny kvalifikací těch silnic a řekněme frekvencí chodníků, takže silnice druhé třídy a ty řekněme centrální chodníky jsou prioritou, pak se přesouváme do těch méně frekventovaných lokalit. Naši chlapci z dopravy, kteří vlastně jezdí s těmi stroji, tak standardně v těchto podmínkách chodí i na 3 hodiny ráno a od této brzké hodiny ranní uklízí komunikace tak, aby všichni občané, kteří jezdí třeba na ranní směny v 6 hodin, už po těch centrálních komunikacích jezdili nejlépe po mokré komunikaci. Sůl nám funguje efektivně do minus 5 stupňů, pod tuto hladinu pak musíme o to intenzivněji odhrnovat sníh. Nemálokrát za zimu se stane, že máme stížnosti na údržbu komunikací. Ne všechny komunikace spadají do naší správy. My udržujeme komunikaci druhé a třetí třídy, místní komunikace. První třídu, což je třeba komunikace 1. máj, udržuje kraj. A ještě jednou Ecoltes, tentokrát s krátkým upozorněním pro občany. Chtěli bychom upozornit občany Hranic na uzavření sběrného dvoru přes vánoční svátky. Naposledy sběrný dvůr bude otevřen 22. prosince, od 23. bude uzavřen a otevře se až 3. ledna. Zvýšili jsme počet míst, kde se bude měřit rychlost pomocí radaru. V tomto případě jde o místní část Slavíč, kde je instalován nový průběžný radar. To znamená, že bude měřit určitý úsekové měření. Toto úsekové měření bude probíhat ve všech 4 pruzích a bude probíhat to měření od ledna příštího roku. V tomto místě dochází velice často k tomu, že řidiči tam nedodržují povolenou 50, a i když je tam instalován semafor, tak přesto pokud ten řidič je hodně rychle rozjetý, tak na tom semaforu má problém zastavit a je to poměrně nebezpečné místo, takže z toho důvodu je ten radar instalován právě tady. Jak to může dopadnout, když je člověk s kriminálními sklony vášnivým kuřákem, se podívejte v naší další reportáži. 6. prosince na městskou policii bylo oznámeno, že z prodejny tabáku na třídě 1. máje byl odcizen karton cigaret neznámým mužem. Po vyhodnocení městského kamerového systému a záznamu z těchto kamer byl zjištěn a poznán muž podle místní znalosti a tato totožnost muže byla předána policii České republiky, která věc v současné době šetří. Zloděj použil jednoduchou fintu. Prodavačku nejprve požádal o karton cigaret. Ve chvíli, kdy zaměstnankyně položila karton na pult, ji však zloděj požádal ještě o další zboží. Když se prodavačka otočila zpět, zloděj už byl i s 2 sty cigaretami pryč.
Tak tento případ není ojedinělý, díky záznamu z kamerového systému nebo kvalitnějšímu i záznamu z kamer, které máme, tak se nám daří dohledat často pachatele. Je to v řádech asi desítkách ročně. Ojedinělý ale tento případ není ani z pohledu dotčené trafiky. Loni však kiosek loupežnou výpravu odrazil. Počínání lupičů detailně zaznamenala bezpečnostní kamera umístěná v trafice. I vy se tak můžete podívat na jejich marnou snahu. Podle času na kamerovém záznamu je dokonce vidět, že pokusu o krádež zloději v jeden okamžik zanechali, aby se o 5 minut později znovu vrátili a ve svém úsilí pokračovali. Tentokrát za pomocí baterky. Ani ta jim ale k úspěšnému vloupání nepomohla. Už za pár dní se pod vánočními stromečky objeví dárky všech velikostí, tvarů i hmotnosti. Jak vypadá rekordně velká kupa dárků, vám teď ukážeme díky vzpomínce na dobročinnou sbírku Dáreček pod stromeček. Jejíž první ročník proběhl před 15 lety. Nejenže sbírka udělala radost nespočtu dětí, ale hranice se díky ní hned 3x zapsaly do České knihy rekordů. Letos začaly Vánoce v Hranicích o něco dříve, a to velkolepou akcí Dáreček pod stromeček. Neuvěřitelných 1481 dárků se během týdenní akce sešlo pod jedním vánočním stromečkem. To svědčí o tom, že je mezi námi spousta lidí s velkým srdcem, kteří dokáží myslet i na druhé. A právě jim patří poděkování. Více než hodinového sčítání a symbolického rozdělování dárků se zúčastnil i prezident agentury, která má zápisy do České knihy rekordů na starosti. Z myšlenky uspořádat takovouto ojedinělou akci byl nadšený. No, já myslím, že to je výborný nápad, který koresponduje s těma Vánocema. Oni ty Vánoce, to je vlastně takový to setkávání se a ty svátky, kromě jiného, taky ty štědrosti. A tady se projevilo, ač to není vždycky pravidlem, že prostě lidi na to slyší, hlavně tady v Hranicích, a ten výsledek si myslím, že je nad očekávání nejen nás, nezúčastněných, ale hlavně i pořadatelů, takže ti, kterým ty dárky jsou určeny, tak se mají určitě na co těšit. Zároveň se město Hranice počtem donesených dárků zapsalo i do České knihy rekordů. Tak dosud není evidován rekord v počtu dárků pod vánočním stromečkem, takže v tomto půjde o ustanovující rekord. Těch dárků mimochodem se tady sešlo 1481, což je tedy ustanovující rekord, a tak to bude zapsán do České knihy rekordů. Mezi věcmi, které lidé pod stromeček nosili, byly knihy, časopisy, hračky, dekorační předměty. Největším darem bylo horské kolo. No, jsem úplně nadšená z toho, jak teda spoluobčané Hraničtí a všichni z okolních vesnic teda myslí na nemocné děti, na ty, které jsou současné v nemocnici nebo budoucí, kteří navštíví jak dětské oddělení, tak ambulanci nebo pohotovost. Je to prostě nádhera. Dárky byly předány Domovu seniorů, Azylovému domu Elim, Charitě, Ústavu sociální péče ve Skaličce a dětskému oddělení Hranické nemocnice. O rok později se dárků ve sbírce sešlo ještě více. Dárečky se zhromažďovaly v zámecké dvoraně a určeny byly dětem z dětského domova, žákům základní školy Nová, místnímu domovu důchodců, dvěma mateřinkám v Olomouci a podobně. Kromě domečku, který byl hlavním pořadatelem i prvního ročníku akce, se na ní letos organizačně podílel také 71. mechanizovaný prapor z kasáren a kriminalisté obvodního oddělení. Ti dokonce přispěli i sponzorsky a udělali radost dětem z centra Klíček na Struhlovsku. No a číslo v knize rekordů se přepisovalo i o rok později. Tentokrát hraničtí obyvatelé pod stromeček na zámku přinesli neuvěřitelných 5255 dárků. Kino z Brašov v Teplicích nad Bečvou se zařadilo mezi 8 kin z České republiky, kde proběhla slavnostní předpremiéra nové české vánoční pohádky Nejkrásnější dar. Proč jedná se slavnostní premiér této úžasné pohádky právě na tomto místě? Právě proto, že kousek od toho krásného kulturního centra nebo multifunkčního centra v létě bydlí a tady v tomto místě našel manželku supervizor digitálních filmových efektů Boris Vásník. A to je jeden z největších profesionálů, kteří na tom filmu společně s dalšími pracovali. Boris je legenda a je setkání s ním postupovalo skvěle. Takže proto rádi tady a dnes.
Co se týká zbytku, další části filmové delegace, režisérka Marta Santevaková-Grliková, herec Radek Melšer, Vojta Gerla ze společnosti Valachy a ty zhruba někde směrem za Brnem na D1 míří k nám. Přijdou po premiéře, budeme si povídat o vzniku této pohádky a budeme také rozdávat dárečky, a co vám líbí, ten největší dar. Většina těch předpremiér a premiér proběhla ve větších městech. Ostrava, Zlín, 4 veliké v Praze. A proč jsme právě tady? Není to úplně běžné. Je to právě proto, že film má vztah k Borisi Masníkovi. No a my si to užíváme a užijeme, protože je malý sám, pro nás má velký význam. Tak a my už jsme u konce našeho dnešního zpravodajství. Příště se uvidíme až po Vánocích, proto vám už teď popřejeme krásné a pohodové prožití letošních svátků. Co nejvíce času stráveného se svými nejbližšími, co nejvíce odpočinku, co nejlepší cukroví a co nejvíce splněných přání. To všechno vám přejeme. Tak se mějte krásně.